Tak teď momentálně přecházím z hradu Krasíkov na hrad Šomberk. Je to všechno na jednom kopci. Jo. Jsou to zase toho hradu zase takové zbytky. Určitě hrad Přimda je v lepším stavu, jo. Hrad Přimda se dá říct, že ještě taková celá kostka, že jsou zdi okolo sebe postavený, ale tady už je de facto jenom jedna zeď podpěrná a ještě jedna taková poloviční bočnice nebo poloviční zeď. Tady je tady vyhlídka, tak uvidíme. Je tady dokonce i nějaký sklep. Nevím, jestli mi to úplně chce. Bez baterky. Ale jdem na to. Jdem na sklepení. No, kde to zajímavé. Tady bych chtěl asi baterku, čověče. Teď se nacházíme u sklepení. Tady je dokonce nějaká železná tyč. Takže bych řekl, že tady bude potom asi nějaký vchod do nějakého, nějaká studna bývala, nebo něco podobného, jo. Je to zajímavý sklepení. Pravděpodobně byla nějaká studna dřív. No. Trochu tady fouká, že možná na videu slyšíte nějaký zvuky větru. Přece taky jsme na kopci, že jo, takže zase musíte to chápat, že na kopci většinou bývá vítr. Ale jako ty schody tady mi bytelný. Schody železní. S vyhlídkou do kraje. Jo, jedním kýmě můžete koukat ven. Na vyhlídku. Koukám vzadu, vidím bouřky mraky. No, tak tohle je ale luxus. Dámy a pánové, tohle je luxus. Jo. Tohle jako jsem nečekal na hradu nebo zřícenině takovouhle vyhlídku. Jo, jako hodně příjemný koukat dolů. Nejsme úplně nízko. A zase ten výhled je parádní. To je úplně dobrý západní slunčík na focení. Či focení blesku za bouřky. Sice jako, jasně, za bouřky to nebyl úplně bezpečný na tom, na těch ocelových břížích, nebo na těch železných břížích, ale jako jinak výhled bomba. Tady určitě nejsem naposled. Zádu to červený můžete vidět bouřky mraky. No dneska celou dobu skoro pršelo, takže... Ale jako fakt výhled topovka. Jo, tohle jsem se čekal, že tady bude takový výhled. Fakt bomba. Na fotky, na videa, fakt jako rozhled suprovej. Tak tohle asi zatím všechno.